Tak, čaute lidi, chci vám tady ukázat svou postavu, Achilles. Chci vám ukázat inventář a státy. Tady je máte. Tady mám malou odnos, to jsem moc nedělal, takže ale začnu to dělat. Tady mám 80%, 67%, tady mám toto. Teď vám ukážu talenty, znalost, tady takhle. Tak, ještě úkoly, nemám moc speciál. Tak ukážu vám ještě inventář, tady. No, moc tam speciál nemám. Ještě vám ukážu teda kamen. Tady. Moc jsme to nevrazil, takže no, celkem skoro dost. No a u dalšího videa budeme dělat arenky s kámošem. Tak. No, tak to je asi vše. A nezapomeňte dát like anebo odběr. Takže já se s váma loučím. Tak zdar.